nejhorší. Dobré odpoledne, vítám vás u dalšího dílu pořadu Na pivo. Moje pozvání dnes přijal herec, a nebojím se říct miláček publika, Petr Kubes. Petře, vítej. Krásné odpoledne a na zdraví. Teď budu citovat. Jedna moje známá, pravděpodobně naše společná známá, říkala: Petr, takový malý, oplácený, zakřiknutý blondáček to byl. A co je z něj teď? Jak se to stalo, že se z malého, zakřiknutého blondáčka stal herec? No, to je vývoj. Měl jsem v životě to štěstí a dar, že jsem mohl na sobě pracovat a nějakým způsobem se ubírat, nějakou cestou. A protože jsem měl štěstí na velké učitele a na velké osobnosti a na lidi kolem sebe, tak mi bylo umožněno, abych se jako já, Petr, mohl nějakým způsobem formovat a utvářet. Kluci sní o tom, že budou kosmonauti, popeláři, potapěti, co já vím. Snil jsi o tom, že budeš herec, nebo kdy přišlo to rozhodnutí, nebo? Já nevím, já jsem chtěl být malíř, to mě vždycky hrozně oslovovalo, protože jsem měl rád životopisy o malířích. Miloval jsem i tu možnost nějakým způsobem pokračovat v tom, co jsem viděl na svém tatínkovi, který maloval, a jeho obrazy visely na zdi. Takže jsem se ho snažil napodobit a malovat. A pak jsem prošel samozřejmě určitě celou řadou představ o tom, čím bych chtěl nebo mohl být. Ale nakonec se to tak jako vyvinulo, že jsem měl možnost dostat se na tu divadelní fakultu a to mě hrozně moc motivovalo. A nakonec to dopadlo tak, jak to dopadlo, že hraju v divadle. Já mám rád zápasy marné a bezvýsledné! Kdo všichni jste? Můj zrak vás ani nepřehlédne! Teď už vás poznám! Ach! Ústupky! Hloupost! Lež! Mí staří soupeři! Nedáš! Dostaneš! Všechno mi berete! Můj vardín i mou růži! Jedno však nelze brát skutečnému! Tvoje aktuálně poslední veliká role Cyrano z Bergeracu, ohlasy na to představení jsou krásné, vřelé. Jaká to byla práce a jak tu roli vnímáš? Po každé je to velký dar. Vždycky, když můžu dělat, pracovat na takové obrovské hře, tak je to pro mě hlavně možnost intenzivně pracovat nad textem, který je úžasný. To znamená, že už jenom tím, kdy člověk se tou hrou probírá a každý den si čte, tak získává poetiku, filozofii, pohled na svět toho autora, protože to jsou všechno velký autoři, tak je to strašně velká příležitost, tak se konfrontovat se sebou samým a se světem. Takže pro mě to, já to beru jako dar, jako možnost nějakým způsobem ty věci v sobě urovnávat, dělat si svoji představu o tom, kam bych se třeba ještě chtěl v životě ubírat.
když se na tu roli připravuješ, ty jsi říkal, čtu to stále každý den, díváš se třeba na nějaká i třeba záznamy představení, kdy mám na mysli teďka třeba to asi nejznámější se Zdeňkem Štěpánkem? Ne, tak samozřejmě každý setkání s tím tématem může být inspirativní, ale možná dokonce i z časových důvodů se na ty věci moc nedívám. Pak asi zpětně třeba si něco dohledám, ale já mám rád ten svět fantazie a toho, že si to naopak můžu jako představovat pro sebe a můžu, ať to nezní nějak hloupě, ale do toho dát část sebe, svého myšlení, svého vidění. Samozřejmě při těch prvních čtených zkouškách je tam spoustu lidí, kteří o tom hodně ví a povídají nám o tom. A někdy si z zajímavosti třeba něco pustím nebo tak, ale většinou mám rád, když tak jako začínám vždycky jakoby s čistým stolem a můžu si to tak jako postupně stavět. No. Já vím, že když se připravuješ na novou roli, tak tě pravidelně potkávám na ulici s textem v ruce. No, já se vlastně rád učím, když se jdu třeba projít k řece, abych měl pocit, že taky si užiju trošku. Cyrana jsem zkoušel na podzim, tak že si trošku ještě užiju krajinu kolem sebe, abych nebyl zavřený pořád někde v místnosti. A asi taky tím, jak je to hodně textu, tak jako člověk má pocit, že by měl jakoby vlastně to vstřebávat celým tělem, tak možná i to, že u toho chodím a že to není vlastně jenom práce hlavou. Když to člověk potom vidí, ten výsledek, to nádherné představení, tak si říká, nepoznamená to ty lidi, když hraješ takovou postavu, jako je třeba Cyrano, což rozhodně není asi klidný, vyrovnaný člověk? Já nevím. Mí nejbližší ti řeknou, že mě to poznamenalo. A dost zásadně. Já se vždycky snažím, aby to pro mě bylo inspirativní v tom dalším mým životě. Jak v práci, tak v životě. Osobním. Myslím si, že bych nechtěl, nebo mě ani nenapadlo, že bych jako ta postava potom bloudil ulicemi, ale samozřejmě, že tím, že to člověk nějakou dobu potom hraje, tak si vytváří určitý vnitřní otisk těch postav. Ale já doufám, že si z toho beru vždycky ty momenty, které mě můžou jako spíš inspirativním způsobem posunout, než že by to pokaždé skončilo smrtí, jak všechny ty postavy za posledních 5 let, co jsem hrál. Jasně. Další velká role poměrně nedávná, v úplném zatmění, hraješ básníka Verléna. Co tohle třeba pro tebe znamená? No tak samozřejmě má to zase hodně rovin. Určitě je to vždycky pro mě velká radost už jenom z toho důvodu, že jako malej kluk jsem četl Rimbauda, obdivoval jsem ho a Verléna. Takže to byl návrat k poezii, kterou jsem miloval od dětství. No a pak samozřejmě to téma hledání nějakého absolutna, to bude vždycky aktuální v každé době. A samozřejmě, co to znamená absolutno, tak zase v návaznosti na nějakou touhu, kterou člověk v životě má, co by chtěl, jak by chtěl naložit se svým životem, tak v tomhle ohledu to představení je hrozně zajímavý. Samozřejmě, že to je o příběh dvou lidí, kteří chtěli uniknout ze světa, který je fádní,
jednotvárný. Samozřejmě tam ještě spoustu potom motivů, jasně, motivy války, motivy rodiny, zodpovědnosti, slabožství. A to jsou všechno jako strašně krásný témata, které se dají hrát. Ohnivý chrán! Celý mi kapí! A když se rozhodně, jak to bylo! Když se vrátíme k tomu Cyranovi, tam je poměrně dost těch bojových scén. Mm-hmm. Učil ses šermovat, nebo už si to předtím ovládal, nebo jak to celé probíhalo, protože ty scény jsou fakt jako dotažené do posledního detailu. Tak vždycky je co zlepšovat, v šermu určitě. Ono se říká u Cyrana, že to je šermířská vyšší dívčí. Mm-hmm. My jsme dokonce tam zařadili některé kryty či šermířské postupy, které jsou poměrně dost těžké. Nemusí být dokonce postřehnutelné okem diváka, ale ten jako běžného diváka, ale ten šermíř, zkušený si toho všimne, tak na to jsem byl hodně pyšnej, že jsme tam asi 3-4 takové věci měli, protože mám mezi skutečnými šermířskými mistry kamarády. No a jako každý kluk já rád šermuju. My jsme měli šerm na damu 4 roky. To bylo hrozně fajn, my jsme se těšili, protože jsme taky dělali na konci té hodiny různě souboje, kdo z koho. A tak si to užívám i na tom jevišti teďka v divadle. A tím, že tady v tom Cyranovi jsou ty zbraně vlastně totožný s typem těch zbraní, které byly v té době, aspoň tvarově, protože vím, že jsou udělané z duralu, takže je to všechno lehčí. Jasně. Ale tak si to prostě všechno užívám s tím vším, co k tomu patří. To by byl pěkný titulek, Cyrano s kordem z duralu. No, ale tak to nejde poznat, to je jenom ten materiál, který je lehčí. No. A ty to nebojíš se, že se prostě někde jenom špatně někdo napočítá a nabodne se, nebo? Tak on je to trošku adrenalin, no. To je, jak kdyby se zeptal pilota Formule 1, jestli se bojí. Samozřejmě, že když se potom nad tím někdy zamyslím, tak si říkám, tady musím dávat pozor a tady musím být kolegiální, protože je důležitý toho kolegu nezranit, ale on ten proces je dlouhý a samozřejmě se jde krok po kroku a tak se to staví postupně, že ta jistota je stále větší a větší. No a tak já doufám a zaklepu to, že prostě se nezraníme nějak vážně. To bych nechtěl. Mm-hmm. Ty jsi velice, velice zodpovědný, dokonce prozradím, že to pivo, které před sebou dneska máš, je nealkoholické, protože právě dneska hraješ Cyrana. Já si to potom vynahradím. Ale to tak herci moc nemývají, ne? Těch historek, kdy někdo třeba hraje lehce ovíněn nebo něco takového, koluje celá řada. To je strašně individuální a někdo to může mít celý život a někdo má ten kopec určený. Já to prostě jenom rok od roku si myslím, že v tomhle ohledu se snažím být zodpovědný i k tomu, že ne každému se poštěstí hrát takhle nádherný role a já si je chci jako vědomě užít. Mm-hmm. No. Teď mi nahrál přímo na tu otázku, která musí zaznít. Herce se při rozhovoru musíš zeptat na to, jakou má vysněnou roli, ale ty máš za sebou nádherného Hamleta, Stavitel Solness, ten zmiňovaný Verlaine a celá řada dalších Prospera. krásných charakterních rolí. Je něco, co bys třeba ta vysněná role, která zatím ještě nebyla? Já nevím, já jsem
strašně rád, že mě to potkává tak jako úplně, že to plyne. Mm-hmm. Nevím, jestli jsem měl vysněnou roli. Občas se bavíme o tom, co by jsme chtěli dělat v divadle, co by se nám líbilo, jaký témata, ale vždycky tyhle ty postavy mě potkaly tak jako, jak prostě se utvořil ten plán během toho roku a já jsem, myslím si, že a doufám, že mě bude čekat ještě spoustu rolí, které budu moci s těma postavama třeba konfrontovat. Ono to nikdy pro mě nekončí. To, že už Hamleta nehraju, nebo Stavitele Soulnesse, že nehraju, nebo že nehraju Prospera, Salieriho, nebo toho Volanda. Já myslím, že to si sebou ponesu a budu to vždycky nějakým způsobem, mi to bude vytvářet mozaiku při mé další práci. Tak samozřejmě já budu vždycky strašně šťastný, když se setkám s jakoukoliv ze Shakespeareových her. Hrál jsi někdy Romea? Ne. No tak třeba je. Ale na škole Romeo po 50 letech. Ale na škole jsme měli balkonovou scénu. Tenkrát jsem byl s Kristýnou Friovou a Bárou Munzarovou. Aha. Jsem jim to kazil. Ty jsi vlastně olomoucký rodák. Pak si nějakou dobu působil v Praze, dokonce i v Národním divadle. V Olomouci si od roku 2003, jestli jsem si to dobře zapamatoval. To je dost dlouhá doba, 14 let, počítám správně. Já jsem to teďka taky počítal, než jsem, jsem šel. Neláká tě třeba ještě zvednout kotvy? Když dělám takovou úžasnou práci, jako dělám, a jsem ve věku, ve kterým jsem, tak prostě je pro mě nejdůležitější setkání se s tím tématem. A pokud se jezdí dobří, kvalitní režiséři, a já tu práci chci dělat, a nějakým způsobem ještě navíc tak, aby se vyvíjela, no tak... Tak jako pokud to téma mám, tak nepřemýšlím, kde to dělám, no. Spíš jsem rád, že to můžu dělat kdekoliv. A my jsme malá zemička. Je to pravda, jako dojíždět se určitě já vím, já vím, na co se ptal. Já samozřejmě budu dělat, základ pro mě je, že budu chtít dělat divadlo s lidmi, kteří jsou živí, kteří jsou přemýšliví, kteří chtějí nebo stojí o typ komunikace, který divadlo přináší. Takovýho si přeju i diváka. A toho samozřejmě potkáš v Boleslavi, kde jsem hrál, v Praze, kde jsem hrál, v Olomouci, kde jsem hrál. Takže já budu upřednostňovat tu kvalitu. To znamená, že samozřejmě, když mi někdo dá nějakou dobrou nabídku a bude to pro mě lákavý, no tak se samozřejmě může stát, že budu někde jinde. Já jsem to teď řešil tím hostováním, že jsem hrál v Mahenově činohře. A nebo jsem teďka spolupracoval se Štěpánem Pácem, jsme dělali oratorium krále Davida Honegrova tady v domu. Takže pokud je to tak, že mám nějaký zázemí, kde můžu nějakým způsobem tvořit a zároveň samozřejmě si ten obzor rozšiřu tou spoluprací jinde, tak je to asi zatím nejideálnější pro mě. No. Když se ohledneš za těma 14 rokama v Olomouci, co třeba bylo z tvýho pohledu nějaký přelomový představení, pro tebe myslím, třeba typem zkoušení nebo osobností režiséra, nebo... To je hrozně těžký to hodnotit, protože každý to období mělo něco a nemuselo být to období zrovna veselý. Ale myslím, že to prostě bylo součást mýho života, mojí životní cesty. Já
Právě jsem přemýšlel nad tím, když se mě zeptáš, který představení třeba bylo pro mě hrozně důležitý, tak pro mě bylo hrozně důležitý první představení v Disku, který režíroval pan Pistorius. Lásky hra osudná, protože jsem tam měl možnost spolupracovat nejen s ním, ale i s panem Adamírou. Byly to moje první divadelní kroky na skutečném jevišti, ještě ve starém Disku, ve staré budově. Se spoustou dnes už taky známých herců, mých spolužáků. Na to nikdy nezapomenu. Pak nemůžu zapomenout na první představení v Boleslavi, kde jsem hrál Tennesseeho Williamse, Království boží na zemi. Pak, když jsem se dostal do rokoka, tak hned první představení bylo Tramvaj do stanice Touha s Jinkem Čermákem, Bárou Lukešovou, Lenkou Vlasákovou. Tak to jsou takový jednotlivý okamžiky na té mé divadelní cestě, na který rád vzpomínám. Přelomový představení, to já samozřejmě nedokážu říct. Ještě na to odpovídej, abych ti napověděl na tuto otázku, to poslední, říkají tví kolegové. No, jasně, ale ono to tak je, člověk se vždycky tím, čím se zabírá naposled, tak tomu věnuje, že jo, veškerý úsilí a čas, a navíc to ještě taky už jako má možnost konfrontovat s tím vším, co udělal, a teď samozřejmě si klade spoustu otázek, častokrát pochybuje, jestli šel správnou cestou, jestli skutečně jako našel to, co chtěl při té práci předtím, ale tak určitě s tím přibývajícím časem a s těma velkýma hrama jsem si uvědomil, nebo jak je to drahocenný, že by byla škoda jakoukoliv z těchto her prošvihnout. Tak si myslím, že snad pro mě to má tuhletu jako narůstající tendenci v tom něco ještě jako hledat a stavět na těch zážitcích, které mi ty krásné velké role umožnili. My se právě bavíme teď hodně o těch velkých a krásných a vážných rolích, ale ty záříš i v jedné zcela nevážné roli. Mám na mysli Woodyho Allena a Central Park West, které se ještě stále hraje v Divadle hudby. A zároveň jsem chtěl říct, někde jsem četl v nějakém rozhovoru s tebou, kde jsi proklamoval, že vlastně nejsi bavič, že nejsi ten typ jako baviče. Ale tady to je vyloženě komediální role, no, která je úžasná. Oni se mě na to ptali v rozhlase a já na to tenkrát hrozně špatně odpověděl. Špatně jsem to formuloval. Já jsem tím, že... Samozřejmě jsem asi to měl dvě roviny. První, že rozhodně netoužím být středem pozornosti za každou cenu. Ale co bylo ještě důležitější a co jsem jako špatně řekl tenkrát, je, že v určité chvíli nechci nikdy opustit svůj vkus na úkor nějaké podbízivosti a lascivnosti. Mám rád humor, mám rád dobrý humor a nemusím za každou cenu na tom jevišti udělat úplně všechno jenom proto, aby se ten divák bavil, nebo aby šel na ruku někomu, kdo prostě má třeba vkus, o které já nestojím. Kulantně řečeno. No, ale jinak samozřejmě Woody Allen je úžasný. Já jsem měl knížku Vedlejší přízraky. Jo, Vedlejší přízraky, kterou jsme si četli tenkrát s Petrem. A teďka to byly Vedlejší příznaky nebo Vedlejší přízraky? No to nevím. No tak to si když tak střihneš. To si když tak nestřihnu, ale necháme trochu prostoru na googlování. Tak si to najdeš. Ne, my jsme s Petrem Vidrou si předčítali z knížky Woodyho Allena a bylo to hrozně zábavný, každý večer jsme byli na koleji a tak jsem rád, že jsem si mohl toho Woodyho zahrát, protože je to brilantně napsaný. Ta moje postava nabízí taky spoustu hereckých možností. Jsou tam ty různý bláznivý akce, střeštěný. Je to maniodepresivní typ, takže se dá na spoustu věcí vymluvit. Můžeš udělat cokoliv na tom jevišti.
když se ti to nepovede, tak to popřeš, obrátíš to v žert. Mm-hmm. No, ale já mám rád dobrý komedie a rád v nich hraju. Mm-hmm. Já mám rád Neila Simona. My jsme tady hráli Řeči kdysi dávno, to snad byl rok 2007. Tenkrát tu komedii jsem měl hrozně rád. Mm-hmm. Takže já rád hraju v komediích. Mě to samozřejmě teďka jako dlouho míjelo, ale jsem hrozně vděčný, že teď toho Elena mám. Je to jako třeba, dá se to tak nazvat jako, že si třeba oddechneš? Že od té vší vážnosti a v dobrým smyslu toho patosu třeba? No, ono je to docela dost vážná komedie, když se tam podíváš na ty vztahy, tak je to taky docela jako... To je pravda. Tragédie. Ale tak samozřejmě, že ten smích nabíjí. Tak, jak jsem někdy zažil atmosféru při Hamletovi, nebo při Cyranovi, nebo při Salierim, tak tam je to zase jiný druh energie, když ten divák jde s tebou a je slyšet každý pohyb, každý dech. To je ten nádherný pocit. Když jsem dělal Být nebo nebýt, tak jsem si vůbec nedokázal představit, jak to bude na tom jevišti fungovat. Všichni to znají. A říkáš to před 400 lidma, naprostým tichu, každý sleduje tvoje pohyby, tvoje myšlení. No, ale musím říct, že to je tak neuvěřitelný text, že ono to naroste, dává to obrovskou sílu tomu interpretovi. A najednou, když se to někdy propojí a máš pocit, že ty lidi jdou s tebou a že vlastně společně dojdete k něčemu, co souzní, tak to je nádhera. No. A v té komedii samozřejmě tam to nabíjí. No. Tam si potom ten herec musí určit tu hranici, kam až zajde, aby to nepřeťápnul. ale samozřejmě, když jsme teďka hráli naposledy Central Park West, tak to bylo výtečný a lidi byli úplně skvělí. Ty kromě divadla se ještě zabýváš rozhlasem a v nedávné době se o tobě hodně mluvilo v souvislosti s tím, že jsi namluvil audioknihu Ju Nesbeho syn. Mm-hmm. A to je úplně zase jiná práce, ne? No, zase. Ono se to ale asi přitahuje, že lidi, kteří mě osloví, tak asi ví, co mám rád, nebo co mě baví, co mě zajímá a proto Michal Bureš, se kterým jsem spolupracoval v Českém rozhlase dlouhodobě, mi nabídl Nesbeho, což je pro mě naprostá pecka, protože Nesbe je výtečný a protože to nebylo v té řadě jeho detektiva, ale byla to úplně samostatná knížka, tak jsem to mohl načíst a zase bylo to hrozně zajímavé v té intenzitě, protože člověk musí přečíst velké množství stran. Ale on ten ponor je dobrý. Když se člověk dostane k tomu, že si přečte sám doma 100 stran jenom tak, a tam už jenom to, že člověk musí, tak je to takový jako soustředěný a je to dobrá detektivka, napínavá. Já jsem v té době zrovna hrál ještě toho Hamleta, tam byla trošku taková jemná spojitost, nebo jsem ji tam tak jako mohl pociťovat, takže jsem mohl vkládat něco. Tam byly otázky pomsty, vztahu s otcem. Tak to se tenkrát protlo. To jsem byl moc rád. Jak se na takovouhle práci vlastně připravuješ? Předpokládám, že to asi není tak, že přijdeš do studia, dostaneš knížku a čteš. Ne, to bych nezvládnul. To. Samozřejmě, já už tak, jako, když je to hodně dobrá knížka, nebo to tuším, že to bude dobrá práce, tak si udělám tu radost, že si tu knížku koupím. Přečtu si ji. Takže mám takovej suvenír. A pak samozřejmě
tak to ve mně začne nějak pracovat, fungovat, když je na to dost času. Pak mi pošlou většinou ten text upravený o něco málo, ale většinou je to v plném znění ten text, ale nějaké úpravy se dělají. No a tak na etapy, podle toho, co bych měl ten den zvládnout, tak si dělám samozřejmě různé poznámky, buď v duchu toho, jaká je zrovna atmosféra nebo situace v té knížce, jaký jsou tam postavy, kdo zrovna mluví a tak dále. Takže mám tam spoustu věcí, které jsou pro mě, že mě urychlují tu orientaci v těch jednotlivých situacích a zároveň mezi těmi hrdiny v té knížce. No. Co se chystá třeba dalšího? No, já to mám bezvadný teď, protože jsem namluvil syna a teď namlouvám bratra. Já už jsem chtěl vtipkovat otce. To je opravdu taková náhoda. Joachim Zander, doufám, že to jméno vyslovuju dobře, napsal detektivku Bratr a je to poměrně taky složitý příběh. Na jehož pozadí se ještě odehrávají sourozenecké vztahy, vztah k rodičům, taky určitá míra frustrace ze života v jiné zemi. Témata životních tužeb a deziluzí. No a tak to já mám rád. A to bychom měli v dohledné době dotočit. Tak se na to těším. Točíme v Ostravě. No a pak se mi rýsuje další práce v Praze nějaká. Tak nechci zakřiknout. Jenom se mě ptali, jestli mám čas a jestli bych chtěl, a neřekli mi ani co, ani přesně kdy, ale já jsem samozřejmě... A to je něco pro tebe. To je něco pro mě. A kromě toho všeho ještě i maluješ. No, ale teď nemám moc času, no. Nemám moc času. Většinou mi model uteče, protože moje dcera je teď už ve věku, kdy je neposedná, tak vydrží 20 sekund a uteče. Ale ty děti bych chtěl namalovat. Ono to strašně rychle utíká, oni se strašně rychle mění, ale to bych si ještě chtěl dopřát. No. Jak se z toho všeho, co jsi teď popisoval, nemyslím teda od těch dětí, ale dá utíct, dá se, jak relaxuješ? Taková obligátní otázka, ale u tebe zvlášť by mě zajímala. Já nevím, já jsem dlouho nerelaxoval. Ne, tak já jsem často chodil hrávat fotbal s klukama, ale teď se bojím, že bych se zranil, protože to je hodně, no. A nebo že bych zranil někoho jiného, ale já vlastně ale můžu relaxovat i tím, že si vezmu, protože mě ty věci fakt odkazují ke spoustě, ty věci, které dělám, ke spoustě dalších jako krásných věcí, tak já klidně můžu relaxovat tím, že si vezmu knížku, mě to nevadí. Naopak, když vím, že si tu knížku můžu přečíst jenom tak, že si ji vezmu, že jsem si ji vybral a že si ji chci přečíst. No. A nebo relaxuju tak, že si o tom povídám, nebo... To je taková terapie, že jo, vlastně. Musím se z toho vymluvit, co dělám. Musím si vždycky najít někoho, kdo mě poslouchá a je ochotný mě poslouchat. Tak já věřím, že naši diváci, čtenáři zcela určitě doposlouchali až do konce. Petře, přeju ti mnoho krásných rolí. Děkuju A děkujeme, že jsi přišel. Já moc děkuju. A se ti daří? Taky. Ahoj. Ahoj.